Kokor, bude po mně. Vole. No sype! Ježíš, klid, ne? Počkej. Ej, vy jsi tam byl Počkej, shop počkej. fan logu. Nedrvu. Ne, nemůžeme, to by bylo autorská práva Milana Špíňáka. Nemůžeme. Já zapomněl. To ne. Ty vole, já jsem si dal No, studenou tak co minerálku, tady mě bolí. řekneš? Co tady Dal řekneš? dal jsem si studenou minerálku, hlava mě bolí jak svině z Ne, toho. co řekneš? Co bych řekl? Čusán? San Milan. Nevím, co řekneš. Ježišmarja. Ježíšmarja! Minuty se počítají, uchu. Kámo, začíná ti pršet, vole. Ne, dělej. Jedem. Ne, vole, pršet ti začíná. Zas když je to na mojem, že to je jedna. Vůbec, vole, zvedej, vypínej. Tak sypeš nebo nesypeš? Ještě dosypej, počkej. Ježíšmarja, dej tu lineu a budem čekat, až přestane chcát. No tak to já poklidním, to nebylo na dešti, já nemám střechu. Aha, no tak jdem, pojď. Ne, co děláš? Ty vole, trošku reálně ne. Ale držu boje, by to bylo na tvém, aby to bylo na tvém, to by to bylo přetuč, To bych počkal, ty tady máš vole hektar, víš? To je něco jiného, vole, než ta zahumenko, co jsem měl já. Kolik to jde? R? 10 Rů? Proč mi svítí kilometry červeně na traktoru? Co? Jakože ten, jako jak máš ten tempomat, vole. Mi to svítí červeně, ní si do toho. Ní si do toho. Co se tomu stalo, vole, zase? No, nevím, vole. vole, Máš naftu špatnou, já nevím. jako není tam moc, no je tam. To je, nezdržuj mě, minuty ti běží, hochu. Pamatuješ si, v kolik jsi začal, debile? Jo, 1911. No neboj, to já si pamatuju. Kolik jsi říkal, každou minutu 50? No. Jsi úplně posral, ne? Tak 30, no. To 5 minut, jo? Co? 30? 5 minut 50, ne, vole. za minutu 30. Ne, co 5 minut ne, 50, teď to je totiž, kolik to je teďka? 19, kolik je? 19:22. No, a kolik začal 1911? Kalkulačka. Podívám se si. Ježíšmarja, to je debil. Počkej, takže. Počítej z hlavy, ne, šumach. 30. Ty vole, já jsem se polil, vole, v Zetoru. 10. To jsou 300, takže si nestěžuj, jo? Kde to mám? No to mám, no, 300 ti No. můžu poslat, vole. Momentálně jsou to 300 a to jsem ještě ubral 2 minuty. Aby se stejně nečertil. Proč mi to svítí červeně, techní ten Zetor, vole, že Neví. jak drak. Proč mi to otevřel, tak si... To bys chladil. Tebe vychladím. Vole, to jste úplně na hovno, to si... Konecko mi bylo úplně popurální, vole. To víš, jo. Poluplární. My dostaneme Co? ten No, žlutý dolar. Ale prosím tě, za co? Za nepublikovatelnost tady toho videa. No tak proč jsem si myslel, že jsem řekl, že se nemáš čertit? Co není nic špatného na tém. Ten do prdele mluvit, vole. Ty jsi možná z Brna, vole. No, Ale jak jsi to poznal? já jsem z takového trošku z prostějšího kraje, vole. No tak to bychom se mohli hádat, to je prostější. No jako myslím, že já, ve. Ne. No Strava je prostější, ve, než Brno. Ne, to není pravda. Jo, Ne, to není pravda. ať to lidi napíšou do komentářů. Píská ti hlas, prosím tě. Drž hubu, Se vole. jak se na to nikdo Lidi. nepodívá. Lidi napište do Ale komentářů. nedělej jestli jste trapárny. z Brna. Neděj trapárny, jo. To ty jsi trápný. Vole, teď toho máš, tu budu mlátit 2 dny tím v mase, jo. To uděláme, počkej, uděláme průsek, ne? Tak profíci, pojde záchytný bod. Sečou na ty roviny. Co ti tam pípá? Vole. Cukr? Tobě, vole. Ne, mě ne. To není u mě, já nemám cukrovku. Uhni. Pič. No komu říkáš uhnivé, mám ti tam nedhodit klacek do tého? Ty vole, to jsou roviny, to se ještě neví, jaký roviny. Jsou roviny jak Pavel Zduňák. Ale prosím tě, že to je rovný, akorát je
Špatný úhel. To je rovné jak to je pyro. Špatný úhel pohledu. A já jsem plný. Ty vole, co jedeš do té pšenice, jsi debil? Jak se ježu, kolik kosek ti uškodí. Fakt vole. Jsi ten. Ale oba dva máme 30, tak držu vole. No. Pojď A jde prosím vidět, tě, ty. kdo víc vydělává. Ale oba dva máme stejně krát, že oba dva máme stejné příjmy. Co máme? Oba dva máme stejné příjmy. No to teda ne. No oba dva máme stejně krávu. No a ty máš víc poli. To je jedno, ale vyděláváme úplně stejně, takže oba dva máme stejné příjmy. Ale. Jdi pryč. Tak si píča, jenom si najet trochu líp. Mě ne, sežerou ty vole jsi- v komentářích. Sežerou za to vole. Tebe. Že neumíš Ty jezdit. Ty si dáš To bylo kabel, to víš, nebrzdí neumíš. ten zetor. Ta is nearly full. Co to meleš? Ty to říkáš, že jsi skoro plný. It's my life, I forget. Ne. Ani na té i Stůj. forget. Si Petr to rozmetadla Si ti Petr, teď si říkám. No to je ode mě, Já tady- co? Zadarmo rozmetadlo. Ale buď potichu, jo. Já nevím, kdo ti to čeká, vole. Kdo? Jo. No. A já jsem tě za to obrátil, že? To jsi mi poslekal. Tak by Ale já jsem ti řekl, že mají balíkoval zadarmo, když jsi koupil vlastně. Jo. Mohl bych to zapnout, jo, ale nevadí. Nemáš to zaplý, kámo. Projíždíš mi koleje! Nemáš to zaplý! Se podívej na stejmu, mě se motá. Takový kousek ti uškodí, ježišmarja, jsi fakt To máš zaplý. ten vydrží. To ani nezačneš od... Já musím rychle, čas jsou peníze, Tonsku. Pro tebe to je teda. No pro mě, no tak dělej, jo. Jsem dal v podlogy a jedeme, Vyplatí se ti jet pro nějaký jo. By se mi tady teď právě vyplatilo kombajn pro najmout, jo. no, ty to budu pěkně drahý, jo. Stojíš ten blbec, to nebudu ti nic říkat. Jak bude to vůbec, jo. No ty no. Jsi tady ta lopata, která Jo, mám jo, po jo, zemi. jo. To víš co, Kdo z nás je zadlužený, ve? ty. Já nejsem. No já jsem jenom v minusu, ale nemám dluhy. Takže máš s tím v podstatě odjeď, dluhy. nebo ti to nabourám, vole. Ale já nevím, kdo tu je v mínusu, vole, takže má v podstatě Já dluhy. nevím, kdo tady stojí cestě. Já můžu zastavit a čekat minutu a přijde mi od tebe dalších 30 Eček, vole. Nebo spíš zlotých. Ježíš, to je blbec. Jsi fakt profík. Tak, co máš? Projedeš, ne? Je to okolo nebrzdí. toho. Ty vole, mi tu stromí, vole, po kosníži, No, ty no, debil. no, Kombajn, to je jak Martin, vole. To je kombajn za bolavý zub toto, vole, fakt, že jo. Zračkářstva, vole. No, to jo. My tu všem děláme promo dneska, i. No všem, úplně štěluba hora, že jo. My Ještě. ty videa nebudeme moc stříhat, ale tady jsou takové momentky, ty vole. Já to To stříhat není, nebudu. vole, to nemá 6 let to video, Co bych prosím to tě. stříhal? Tebe prostříhám. Já stříhám vlasy, ty šumakře. Na to musí jít třeba video na 40 minut, že jo? Já, kolik? No tak to je málo. Jak dlouho 16 hraje? minut, vole, si dělají videa, vole, to má. V dnešní době lidi neumí udržet pozornost chvilku. Ne no, To je tak, samý, vole, Instagram, ty TikToky, no, tak to děláme 30 minut, ne? 30 minutový intervaly. 16 minut, uvidíme, jestli to chytne to první video, No, tak vole. 16 minut za to ti nesklidím ani to pole. Že? Ale hovno. No. Odejď s tím, zase stoupl jak blbec, kámo. Zase Příští video natáčím já, jo, vole. No, tě doufám, jestli to jasně. umíš? Ty váha, že. Váha, že budeme chtít, ne? Zase to na můj kanál, jo, Budeme- založíme založíme nový společný YouTube kanál. No, to budeme jak ti, ne? No, nejsme, jo. Mafiasovec, Boček LS. Ne, Boček ne. Mafiasovec. Čekaj, musíme vymyslet nějaký originální název. No, třeba, jak ti, ne? Špička. Ale sousedí. Ale název YouTube kanálu, ne? A jo.
Blbec Tonda. Kokot Oliver. No. Teda, papluk nemanželský. Jedině papluk nemanželský. Oliver, papluk nemanželský. No. Tak to asi uklidníme. To jsou řádky, vole. To vůbec nemá ztráty, vole, ten kombajn, vole, zaboravý. Ne, to zítra ti tady vyroste, to je s přeměsetím, víš? Jo, aha. Tak to měl ten, uděláme ještě tomu Filipovi, že jo? Promo. Co? Ještě uděláme Filipovi reklamu. Kému, prosím tě. Ten, co má tu 514 s přeměsetím, znáš ho? Stojí mu venku pod plachtou. Ten by s náma taky mohl, a člověk to vlastně nemáš rád. No, to neříkej, to ještě uvidí a bude mě naštvaný. Jak? To jsou ti Pražáci. No Pražák. Teda samozřejmě nic Pražáci, no. No to teda odvolej, to co teďka řekl. Třeba to budu sledovat Pražáci, třeba se mi to bude líbit. No tak ať. Hele, já proti ním nemám je rád, ani je nemám je rád, ani nevadí mi ani je nemusím, no, ale ale víš to řekl, počkej. Ježišmarja, to dopadne. A neumím mluvit takhle. No ne. Jakože nemusím ho, nemusím je a ani mi nevadí. Jakože nemám je rád, jako ne, že počkej. Ne, že nemám rád, dobrý. Ale nevadí mi, tak. No mě teda jo, no teda ne, teda. Jak si jdeš výběr, vole, jsi zmatený, vole, jako za větel. Radši jsem budu říkat. Ježiš, to docela od ruky, vole. No, tak co bychom vzali ten sběrák na půl, vole, na pronájem. Čo ty na to, člověče? U mě by to na půl vyšlo asi tak ještě víc do minusu. Jako ten první rok se dál, jo, tak ty vole. No, měl bys ty říkám, prodej to mlíko, já počkám na dobrou cenu, vole. No a víš co ještě může být divný? Proč my vlastně tady sklízíme pšenici v září? Člověk. Vysvětli to. To víš, to jsou ty 22. No, a oni tady víme to? Oni tady ten kalendář to setí. No, odebrali. No? Takže tam, aby jsme hrali 25. Ježiš. Čiže začínáme natáčet videa od půlky rozehrané farmy, že? Tak uvidíme, tak záleží, jestli se lidem bude líbit náš komentář, a když tak bychom začali novou farmu. Ne, to ne, teda to ne. Záleží, jestli by se to lidem líbilo, že? Tak ta moje farma se jim bude líbit. Záleží, aby se nebyli jak špička, vole. 2 díly, vole, z každé série. Tak tady už by, ale když se to bylo začalo, tady už bych byl aspoň tak 5, člověče. Možná víc. Čeho 5? Dílů. Aha. Že jo, tak kolik tady máme nahráno? Máme druhý 20 rok. hodin, 20 hodin tady můžeme nahrát. A to se díval, no, nějak tak. To je rekord, ty snad. Farmáři se bude jmenovat. Ne. Co normálního? A co je normální, ty se jmenovat jak youtuberi, Housebox, tak my budem... tak my budem Farmbox. Počkej, jak to je to? Modrá java. Modrá? Proč modrá, vole? Nikde z nás nemáme modrého fichtla, vole. Ne, já mám vlastně modrý prsíčka. To byli ti, ne? To bylo takový to malý děcko, co natáčel s těma. Ty neznáš. 120, ne 120 kaře znáš, ne? No? No, tak tam na ně dělá parodii. Na Java RR a modrá Java. Něco normálního, nevím, čau výfuku, tak ahoj Zetoráci, čau Zetoráci. Zetor 50 super jarda. Dneska si ukážeme, jak Jara tahá. Ale je to teda pro něho brnkačka. Já to tady teďka nemůžu prostě vyjasnovat to. To bych si to chtěl pustit, já nemůžu.
Ahoj, Zetorásný, ahoj, Zetorásný. Jarda. Ježišmarja. To je moc. Ty mi tady uděláme reklamu všem úplně. Mm. Všem Záhorácký farmovák, čeho Záhoráci. Já, ale mi se líbí ten jeho komentář, jako je divný, ale. Jo, Oni koupili 120 a to ještě ani nevím. jednou nenatočil jako na video, že by si něco dělali. on už nedělá, ne? Ani. Dělá 3 měsíce, naposledy má žníva 2,4. To 512. A jo, ne, to byl někdo jiný. A Líkos, natočíš nám z reálu ústřižky, potom jak budete mít žníva. Jež, co za... Já natočím naši vykopávku brambor, ale nevím teda, jestli by to... Nemůžu. Bude 25 Olíku, všem se to líbí. Neříkej, co máme za traktor, to je tajemství, jo? No tak já to radši říkat nebudu, protože by nás sledovat. By nás zabanovali ještě. Je to Čína. To by okamžitě mělo nulovou sledovanost, tohle video. No, tak ono má, no, a tak asi bude mít taky dobře. Je, podle mě, my se dostaneme teda vysoko. No, hodně vysoko měříš. Hm? Budu natáčet, jak tlačím fichtla. To by bylo dobré. Nebo jak ho nastavuješ, že? Ježišmarja. To by se nemohlo dát nikam. To by nám podle mě okamžitě Víš, zrušil jsem ten kanál. tutoriál, jak nastojí předstih a odtrh Java Pioneer. No to ty ne, vole, No právě. mě to jezdí, já bych to udělal a ty bys to potom díval na to. Ne, já bych si pozval dědu. Jo, poznám všechno, dědu. No, tak to je Nic bonec. tam neumí, nic To tam neumí, čeho si dokázal. Ale teďka To tady bys jde byl Jacha, bez jo. dědy, ty hňupe. No, já jsem rád, že jo. No dělej, prosím tě. Už bys to měl. No, počkej, já si to potom spočítám. Tebe spočítám, A prosím. kalkulačce. Ty neposral jsi ty Ale kalkulátoru, je. No ty ještě TV Nova tady byly reklam, to Je. se nesmí použít. Pardon. To tě můžou to, vole, ale. Soudy na tebe poslat. No, Taschenrechner. Ale počkej, my jsme měli vymyslet ten název, ty náš. Já nevím, tak... Ale to rád, mám tady. Bude Jarda ze to. Počkej. Počkej, teď to někdo ještě vidět, jak se to ne? To nemůžeš, vole. To nemůžu, počkej. Počkej, máš nahrávání videa zaple nebo jenom zvuku, debile? Mám všechno. Hej, Počkej, ten, jak se tam nemůžeš pustit, vole. Se Aha, potom dobré, podíváme. ať to vlastně počkej. Já si chci podívat, jak se jmenují. Jarda. No tak se bude jmenovat, tak. Takhle. Přesně takhle. Musíme je označit v komentářích, ať se podívají na naše video. Jo. ať přes... To nemusím si dělat srandu, prosím tě. Bychom dostali do papule. Bude to Jardy. Wow, hodně s ním dělají, že jo? Jasně, Wow, to- koupili druhého, já jsem dělal koupili druhého. Je taky no. Tak se jmenuje ten. Co má tu 40 se žlutýma kolama. Co? Agro něco. Jo, ten, to je Slovák, vole. To borec, no. A on má dobrou, vole. Se mi líbí, no. Já jsem začal pít studenou minerálku a začal mi bolet za krkem, to je to divný. Za Je to krkem. možné. My by byli No. za krkem. A jo. My byli třeba za krkem vysmíkuju, jo, a tak to ne teda. Toho psa, vole. Co máš za krkem, Olíko, mám za krkem třeba židli. No za krkem vzduch. Ne, ten, motor. Je tam motor? Ne, tam je zbojorník, ty vole. To Bjorník obecný. Ne, počkej, jak se bude jmenovat náš kanál? Nevím, stejně já to nikam nedotáhnem. Ale ty to nikam nedotáhneš. No, ty světová skupina. Ty skupino. Tady děláme ještě, vole, na tady to, vole, na dědictví tady uděláme ještě, ale to se všichni podívejte, dobrý film. No to si budem jmenovat. Dědictví. Ty vole, to je dobrý název. Hej, Ne, co? to by nás zabanovala za stát TV Nova, vole. Nebo Proč nová? to byl tady žije filmu. Soukup, ne Barandov.
Co, Kup už nevlastní Barandov, ty Ne. Frantičko. Ty tam furt chodil. Oni to zkrachoval. No, to v Ať každém... jsem šel k babičce, babička se vždycky dívala na nebezpečné vztahy. A nebo na nějaké vole, ty polské vole seriály. Je, Něco jak Policie v akci, ale v Polsku to bylo. policie v akci. No. A nebo se dívala ještě na soudce Barbara, vole. Je, Alexander. Dívaj, dáme test 30 českého Zetora do kopce s 2 příčepami. Ne, vole, My- polského myslíš, že to zetora, ještě třeba. Září, že to v září ještě vyroste ta pšenka, ta řepa. Ne, Řepa? počkej, jako řepa, já nevím. My jsme to pokazili něčím strašným. Řepka. Ty jsi to pokazil. To je tím, on mi to říkal jednou jeden nejmenovaný pán. Já jsem jim radil, že si mají nastavit to, jak se to jmenuje, plodiny, šmarja. Si mají nastavit plodiny a on říkal to, on říkal, jestli takhle pokazili už pár saveů, no, tak já si myslím, že se to pokazili tak, jak jsme dělali mě tu řepu. Jaký pán, vole. To ti nebudu říkat, to byla reklama. Aha. Byl to pán, který bydlí tady kousek ode mě. Já si vím, no. No ty asi On víš, natáčí taky na YouTube, že? že? No on ne, no. No ale natáčí s někým, že? No jasně, no. No, jasně. A ten už je ale teda známej. No ten to je celebrita. A tak tomu bychom mohli udělat reklamu. A radši ne. To je kamarád. To je ten, No, já no. to nemůžu říct, by mě ještě zabanovali. Nemůžeš to Začíná to na S. To je so, so. Máme začala na š. No, Co? no, Na S, vole. na š. Ale jako já myslím, že to jsou, Borci. chápeš? Co? Že to jsou borci? Ach jaj. Já by měli spíš vyměnit, jo. Cože? Nic radši. Uši vyměnit, no. To bys potřeboval. Čiže já mám to sílo, chichy. Hm. Taky bys chtěl, že je moc, já vím. Ne, Nikdy mi nemám peníze nebudeš. momentálně. Jo, počkej. Takže 1942, to znamená 1940. Tak, dáme to od 1910, hele, jo. Tak to je Jsi teda kolik? kámo, 1940, to je fajn. 30 minut, ano, přesně tak to je. To je reklama, je. 30 minut? Počkej. Za minutu se Tady beru. dělat pod reklamu někomu, ty. Reklamo. Je, počkej, 30 krát 30. Ty To by prostě. mohlo být 900, že? Nebo... To nemůžeš dát na YouTube, prosím tě, si to každý bude dát sranu, že to počítáš na kalkulačce. 900. Co jsi počítal z hlavy, když? 900? No, davaj. Aha, kdo ti bude sekat? Já si koupil A? si kačku za těch 900. Aha? Jo? Tak jako musíme se jak vyrovnat. Hele, tak za to, že mi dáš těch 900, tak ti udělám tady ty 2 pole gratis. Jo. A když zavoláte do 5 minut, tak obdržíte klíčenku. Tak počkej, šefe, já. Ne, tady tu řepku ti dám, ale za levnějc, vole. Ti posekám. A tady to pšenice to bude Ne, gratis. řekl si zadarmo, vole, to je zadarmo. Tak mi dej 1000. A jsme vyrovnaní. No, děkuji ti. Dobrý muži. To by radši nebyl to dobrý. klepe jak 1.9 JDI. Víš, vole. No. Žádný stres. Teďka to tam má tu oktávku, ne? Nevíš, proč to nejde vysypat do toho sila? Ten vlek je nějaký divnej, vole. Co jsi do toho upravoval ty, vole, tak to tak dopadá, vole. Ne, on se vysypává jenom dozadu, víš. To je moje Tak. 30 tady, no. Ne, nevysypává se jenom dozadu. Jo, vysypává. Jako myslíš, že normálně, já nemyslím, vole, to rozmetadlo. No, že to je normální jaký. No on není normální, to je polský, no. To nejde vysypat vůbec, vole, debile. To je blbý člověče. Já ho nemůžu vůbec vysypat. A jestli to budu vysypat, prosím. No, tak mi to ukáž, vole, z tý srandy z toho. Musím pro ně zaparkovat. Která vidět, vole. Já to nechám tady, protože pojedeme ještě na ty řepky. Možná. Možná Ve sněhu. no, do sněhu, no. To říkali jsme to, že jsme to pokazili zase.
Ty jsi to pokazil, vole. Já. No ty, říkám, zavorej to, to potřebuju strašně moc. No, já jsem neměl žádný peníze z toho. Co? Buď ticho. Dík. Aha, ty jsi hodně dostal, ne? Ty jsi mě vlastně potřeboval, aby jsi dostal z minusu. Že? No. Takže. Takže. Nemáš naftu, chlape, jo. Takže. No tak ty. Alibu, Amatér. takže. Takže. Říká Martin, takže. Tak jsi blbeček, kámo, úplně. Ty jsi to měla konfigurovaný na to, že jo. Na ty balíky, vole. Ty to máš to konfigurovaný na balíky. Tady to jako nevyložím? Je. Doufám, že je to v tom sile. Tak když tak si to do toho čítneš a musíš to překonfigurovat. Není, no. Jak to vidím? Počkej, jo. Jak to vidím? Já to nevidím. 4000 asi z toho jenom nebyli, že? Tak si to do toho dej, ale musíš si to prostě tu vlečku na... 3.6 se vleze do toho, že? Prostě ty tu vlečku máš nakonfigurovanou blbě na to, že jo? To je vlečko peza zjebal do něho čolu. Ne, není, to je tím, že to je pronajmutý, když to se nastavuje, jestli tam Já chceš to mám auto koupený! Ty máš koupený, tak si to překonfiguruj. No. Přeprava asi balíku, nemám. když tam je přeprava balíku, blbečku. No, trubo, vole. No. Teď si do toho načítuj ten tok. Teda. Jak to načítuj, prosím tě. F12, tady, Ne, vozidla. musíš z traktoru. Tak, z traktoru, no. Vozidla tady, ne, to bude tady. Dáš, jo, tady. Nevím, někde to musíš najít. Překlad skryt, kondice, úroveň plnění. No, když to tam. Úroveň plnění, je to v tom autíčku. Moc to je. Ne, nemůžu to udělat. No, tak si sedni na toho, ne? No, ježiš, to Klid, ne. Pšenice. Naplnit. Klid, ne. No, mám ti zatleskat. Co za problém. Takže my se uvidíme u příštího videa. To už končíme, jo. Ty vole, jak dlouho chceš dělat to video. No, nevím, kolik to má. Nechá Se na příště, podíváme. ne? Podíváme se, kolik to má. Já to tady nevidím. Já to vidím. To asi nezjistíš, počkej. A Zapust to, je to půl hodiny, už necelé. Dobré, Necelé. vypni to. To je za Ježiš. vypni to. To No, nemůžeme dát, vole. Karel to vás zdraví. Já zdravíme, uvidíme se u dalšího videa. No, ty tady děláš strašný machry, asi tě, kolik máš odběrat, jo. Zatím čau. Jo, díkal. Vypni to. Zdej ta pytlovačka. Vypni. Už tam vyplý. Nemáš, ukaž to. Mám to vyplý. Ukaž to. Je tady ta pytlovačka? Ukaž mi to. Sám to cyklofa. Ty si vytalizat, aha, tak to nechce, fuj. Jo, je tady pytlovačka. Tebe, vole, vypituj. Jo, ty pytliku. Já nemám peníze, haha. To je zajímavý, co? Tady mám ještě vlastně krávy. Žijou? Doufám, že ne. Pojď mi to zasnout, jestli to nějak rožnou. Teďka ne. Lights off, no, je to. Můžeme jít spát, už máš vyplet světla, debile. Jo, teď už jo. Když to jsou Já účty, jsem víš. dneska neměl oběd, ve. No, tak si oběž dát. Mám Si taky počkej, hlad. já zavřu teda. No. Mě zajímalo, co budu mít dneska na večeři, večeř oběd. Tu mi to jede překopí nějak dobře. No, kolika spíme? 9. Divení. Co to je všechno tachometrstvo? Musím spravit. Natočíš tutoriál, ne? Po ty Co? tutoriály, že máš rozbít rámeček, ve. To měl natočit, jak se ty dělá správně. Jak se jmenovalo?
taky uděláme reklamu špatnou, ale Lukas Garáž. Říkali, ne, že rozdělat tachometr, ne? Já bych ti chtěl říct, jako pšenice vyrostla. A ty řepce si já nechci, kámo. No tak to je blbý, to ještě musíš potočit asi den. No počkej, teď vlastně uděláme reklamu, ale špatnou. Jak to tomu nechci, kámo. Jo, pan Lukas Garáž. Bys mohl mít, vole, to, vole, vymlátit tu pšenicu. No, počkej, to druhou. řeknu, takže. Takže Ne- čaute. Já bych ti nedoporučoval Lukas Garage. Protože to je podvodník. Dám distrek. Protože rozdělával tachometr, ne? A říká, Máš špatný renovace. to říká, já jsem nebudu ploty, je. No, ty si ho nechám u něho zrenovat ten plot. A říká, ten tachometr musíte sundat tak, že to ne, že rozbijete rámeček. No, a hele, já jsem sundal rámeček a ještě jsem ho tam zpátky dal. No že jo, to jsem to dělal patrně, ne jako hovado. No a tak kdybys to viděl, to by on potom vzal šroubovák a on to vypáčí jak dveře. Ty vole. Ti to potom ukážu. To ti musím ukázat, to z toho nemá. No takže to je fuj, já jsem teďka zbořil vrata. Kde ještě? Tež, za 1000 ti je znova postavím. Někdo ještě? Ten bojec. Ne, Franta Svár. Ty vole, tak chudněho bych si nechal udat skakla. No? To je borec, to je borec. Jako vytrubuješ tady. Ty, mám ti zmlčel vlastně matě nespoznám. Ty, jak tu jedeš přes můj farmicu, jo? Počku, kdo ještě? Okay. No, 120. Pan milujeme legendy. Tak to už nemůžeme sem tahat. To je moc. Ne, to je profesionální ničit segmentu. Ne, to je borec, ale prostě v Tonsku to už má moc odběratel, to je. Já vlastně, ten už je velký. No. Nebo nevím teda. Teď jsem ti přijel řepku. Cože? No. Mám pocit, že to nedává smysl. 180 litrů nafty za 150 Eček. 1000 litrů nafty za 500 Eček. To vychází úplně ne asi, že? Tak ne, tak ježišmarja, tak neřeš si to farmingy. To sport. Taky reklama. Je to sport. Už je zhnilý? Co? U tebe na tom streamu vypadá, že je to zhnilý, jo. No, ty jsi znělej. Kdy je skonzervoval. No. Mohl by to prosím přestat svítit červeně ten. Šok to ti sype, ale hodně, tího. A je to plný. Co svítí červeně ten klukom? Blá. Tak, co tam máš gratis? A Přeneseme. chceš tu klíčenku? Samozřejmě. Rýmu, já mám rýmu. No 18 stupňů. Ukládání, no, když seklo. Jo, jsem si říkal. Už je listopada, prosím, za furt 18 stupňů. Nevadí. Počkej, jsem se vysmrkal, chlape. Mohli bychom jí dělat ty sena, že? Ty druhý jako, ať to si nevěště. Ne, ty vždycky, už přesvědčím jeden, já díle, čekej, ne? Teď budu přesvědčím jeden. Stínem taky někdy. Tak to prostě už dělat asi nebudem, no? Jako já mám sena dost, ale ty, jak ty jsi na tom? Já ne, no. Jestli mě krávy uživí, tvoje. Ne, přetočíme den. Ale prodáš řepku, budeš mít dost peněz. Počkej, jak vzpomněl čas na 0,5. A to teda skončím. 0,5. Chce 0,5 jako 0,5? Tak. Úplně na hovno. 0,5. Tady máš jaké mašiny? No jasně. Ty vole, kam Takže- jsem tu zapl. Hej, tak ty jsi ale dobrý borec, pojď sem. Jo, Pojď za mnou. jsem to udělal, ale se bojím. Ježiš, to ani nemůžu dát na video. No co?
Tady máš karpu, že jo? No, No dobré. A co je to? Co to je? to je plečka. A co to máš jako plečku? Plečko je na pletí, jestli Na čeho? Pleťo. Ne, to pletí třeba ty řepky jsem plel. jo, s tím asi pal řepku, jo. No, No a máme chyceného blbečka. proč? No víš co to je? Plečka. No, a do čeho? Nevím. Ty Do jsi... řepky třeba. Ne, do řepky bez k. Víš? Co? To je do řepy. To je jedno. No to není Není teda. to do řepy. No to je teda Prodává do se řepy. to mezi plečky. No a to je plečka do řepy. Tak, a je to. Podívej se, jak máš tady někde Hele. štítek? Je to polský, je to opěvač řepa tý buráku. Hele, držu bubu. Kde to máš? Kde Nebudeme štítek? se tomu dál věnovat. Pojďme se na typ a najdeme si to potom na Hele, internetu. pojď mi sklízet to pole! Ne, počkej, končíme, ne? Počkej. Tady se Dobrý, podíváme. tak to ukonč, dobré, Ne, vole. no tak počkej, ne, tak ukážeme, ne, tady. Syp má prasa kostkująca. Jak se, počkej. Košarka, jo, košarka rotacyjná. Ty jsi mě, Košarka rotacyjná. Co máš tady? já už Pluk, mám pluk. polské stroje. To je pluk. Plugunia. To je Grudžons. To je co? To jsou To je Unia, ty. No, vždyť Unia Grudžons. Varšava. Myslím. A jo. Unia Grudzon, To je. U023. To jsou brony, čtvrky. Pěntky. Tak tady bacha, tady Čtvrky. si pan koupil ty, že jo? Motýlka. Ty vrať to tam, vole. Ne, nevrátím. Ale víš, co to je, vole? Jdu já sem. Tak no a tady. No, No. jo. No, vypni to, už jdu. Ne, počkej, řekni mu tom něco. Já nevím, vole, je to Medprozet, vole, vynechává to Prozet. jak svině. Chce to jak chce, vole. To tam skače tady, jestli to jak se to nastavuje, tak ono to skače jak chce tady ta. No a tady máme Takhle, no. Agrostroj Prostějov, tady svítící No. proužek, to je Reflexní. schválně, reflexní, samozřejmě. Polský mod. Normálně- Všechno polský mody. Jaký mody, to je reál tady všechno. A jo, tady je teda Tady slovenský. máme, Počkej, tady vidím reklamu, pojď sem. no, Tady. Wolfex Modding známe všichni. Ten dělá ty zetory perfektní, že jo? ne, to je domácí výroba. Ne. To je domácí výroba, to jsem vzal, vole, bečku normálně na Ne, to je mlko. od toho. Wolfex No, Modding, dobrý. on dělal Tady ty... máš, vole, on dělal- rozmetadlo, které má takový náchylný kolečka trošku, ale To je, jinak v to je pohodě. moje, to je moje. No, to je moje, už No, mám no, já jsem mu není. to dal, je to rozhrutník Dvošovi. No, dobrý, vypni to už, já už No, musím. kam jdeš, Nevím, kam já jdeš? ti nemůžu říct, to je na jiné stránky. Co? Ty jsi hovoril. Tady já mám, že jo. Tu... Jak se jmenuje? Hele, ty jsi... Autosan. Bílmet. 30. Dobrý lidi, já už musím, vidíme si u dalšího No, běž videa. pryč, mi to vyplní zase. Mějte, zatím čau. Mám lepší sečku, no. Prostě.